Čauče, zdraví vás HD a ještě raz HD a F a I a Fighter. Takže je to HD Fighter a je tu vedle mě Kuba a ještě Ahla LGT se tu teleportuje ku mně. A je to Simsko. Takže, čo nového? Netuším. Máme diamanty. Máme diamanty, ale... Nedáme diamanty. Už nemáme ich. A ja som tu urobil záhradku. Takže Kubela nám tu urobil záhradku. A oženili sme sa s Tamarou. To sme sa dodávali mňa asi nedá aj v minulom diele. Netušíme, ale pre istotu. Dneska ideme stavať. Takže dneska sa ide stavať. Takže ideme na to. No to nákup. A čo si mohol dať deň, vieš? To ako? No, to ako. Tu se dává. Dobré. Tady dáme sporáčík. Najlepší. Počkej, dávám černý sporák teraz. Já jsem posunul tuto stěnu se. To vlastně nic nemusíme kupovat, to je poprosím. Takže toto dáme pro 10, to potom robíme někdy jinokedy, to ono prý. No potom ale zrobím. Dobře, jsem ještě posunul až sem k tomuto. Tu stěnu bychom dali až nakonec. Ještě já vám zapomenu na to měšení. To jsou nějaké jiné. Ukažte dveře, že jo, ale jako se volají, alebo tam bylo napísané nějaké. Dvojte dveře, že vozové dveře. Ne. Že... To ne. Ty je možno, co tam boli. Ještě ty váska, čo by také to tu. Také ocelové moc. Toto? To je ono, čínské, prosím tě, to... To je šest. Tak volná, či tak, takže.
maličký, ty šipe. Bude vyzerať jako v garáži. Černé tam daj, taky si jiná niga. Kokos, kachličkové černé. Kachliče, ne. No tak je v nějaké umyvárni to vyzerá. To je otrasné, zelené. Však ono mi to je, ale ne kachličky, ale teď jde mi. Jo, tak to zajímá, že jako ono to máte nejde. Nemáme z kachličky, ale normálně z těch. To máte, pozri se, vy tam máte iba nad sporákom. A nemáte celou kuchyňu kachličkovanou. Ta stěna okolo okna je kachličkovaná. A za tu stěna, čo je tu hned za tým, to je těž kachličkovaná, sorry, Koňa. Toto tu. To je hnusné. Ty si skvělá, chámé. Divo. Divo, určitě. To je taká vonkajší, ty. To nám je jako takový to... Ta sivá? Sivá. Sivá, lenže bílá. Hej, to daj, ta bílá, dobré. No, že bylo toto to dobrá. Taká to je dobrá, už to nechaj, teraz je to pekné. Toto je pekné. Dej to späť, dej to späť. Toto je úplne pekné. Teraz je to rúžová. Je to na rúžová ste. Pokos, jaká rúžová. Teraz je to rúžová. Porodnici, bože. Áno. No hej. Vy videli krv na stene. Čo? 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 Zelená forever. Ja som si predstavol, že je to taký obrovský stôl. Ona bude si tu, my tu. A bude kričať na seba. Marha, to je jaké disco. Sporák nemáme, nemáme sporák. Pod nám je úplně, ale úplně na nič. Dobre, dobré, na čo je nám? Tam bude chladnič, dobro. Tak to takto a tam bude chladnička potom. Teraz zober chladničku. Tam to vyzerá pekne. Ale to môže zostať, nemusíš jeho celý. A čo nám tam treba?
Petr pěkně. Tak ten dům vzera vždycky. Vemo tak to do ruhu, jak to mají platí, a tam tak sedečku, tak to. Najlepší rodinný bar. Na alkoholické nápoje hlavně. Toto. Toto je dokonce sladné, které. Ale bary si víš na čo? Ty bary si taky, že si to tak dá, tam si sadneš za to a tam jes. To se má dávat, kdyby se to dal pozrej, otočit, tam se tam pozrej, tam se to dal. Takto. A to nebych jsem takto zabral, tak bych jsem dal bar. Čepo nebych jsem to takto ještě takto zohol, ale tam je taková kuchyně dostat. Len inú farbu ešte. Tam sme dali ešte niečo. Jasne. Nikto taký farby ako toto, tie všetky ostatné veci. Počkej, tak sa pozri na tento lacný. A tam se mohly ještě skrinky potom, že to na to dáš, tak to tu.
počkat. A tam jde ještě spíš. Je to, ale zober tento, daj ho tak do středu, že tam nemusí být nič také. Ale tak do středu ho tam daj a že je takto a že sem dej skrínku nějakou. Tam bude jeba tak skrínku. Dobře, no, potom zrovna kofnu, tak už to potom ukončíme, protože za kamerou se zrobíme dělat další peněze. A protože jasně, že to jasně dělali, potom urobíme. A tam čem dáme do toho rohu? Hej, ale to už to nemáme na to. Myslelo také menší, že nám mohli dát nějaké. Dej tam klidně. Tuto jedno obrovské. Taká obrovská. Tak, tak je nějaké. Dej tak do rohu, by jsem to tak dal. Myslím, co? S černým kochlíkom, ano, a tak do rohu. A ještě věc. Tak to tam. A tam dáme ještě nějaké. Ty palmy. Jak velké, jak obrovské, také velké rastry. Ahí está.
hledat na... Počkej, kde jsou ty jsou? Jsem... Co to znám? Jsem to nastavený. Nastavený. Dobře, tak už jsem. Co to dáme? Tam jsem. Jo! A tam těž ještě kvet na druhou stranu, aby to vyzeralo tak úplně pěkně. Já počkej, teda myslím, že jsem chtěl občas cvičit. Takže my se s vámi loučíme a čau.